Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem Shadow Warrior. A my se pustíme tady přes most. Pod náma je docela slušná spoušť. Tam někdo hezky vyřešil. Tady něco, co můžeme sebrat. Tady je bednička, prachy, super. Ale dveře, tak jdeme dovnitř. Se načítá, co pak nás tam čeká. Nějaký drobný. Lepší než drátem do voka. To doma se jde dolů. Lékárničku nepotřebuju. I ty peníze si vezmu. Vezmu si i tohle. Jo, můžu to rozflákat. Akorát je to k ničemu. Tady nic není. Pojďme dolů. Tak pojď, ty šmejde. Jsem horší než Stormtrooper. Ani je trefím. Leží na zemi. Víte co? Banzai! Tamhle to je ten šmejd, co po mně střílí. Teď jsem ho měl rozpůlit, no, tak aspoň bez hlavy. Náboje si vezmu. Musím tady určitě něco prošvihl, ne? Tady. Ne, tady je kolo a moped. Moped. Jo. Srdce si vzít nemůžu. The sheriff. Let's see if he brought some decent weapons. No, schválně. Samopal. Super. Who in their right mind would leave? Please explode, please explode, please explode. Come on. Cowabunga, assholes! Let's go! Nažer se. A ty už budou trošku tuší. To do nich nasypeme. To je trošku neúčinný ten samopal. Zemři. Ty jo. Tři hvězdičky. Ale králík. Králíka jsem se netrefil. Hele, to jsem něco otevřelo. Anything else I should know about? Nahoru půjdem. Nic. Dobrý, tak jdeme nahoru. Je někdo doma? Je někdo doma? Pokud ne, tak si vezmu náboje. No, máte to tady pěkný, teda opravdu. Super, náboje do samopalů. Never hit a man with glasses. Hit him with a baseball bat. Nikdy neudeř člověka s brýlemi. Udeř ho baseballovou pálkou. to je perfektní. Tady nic není, tak jdeme dál. Co to slyším? Nazdar, kamaráde. Nazdar. Ježiš, on není mrtvej. Vezmu si tvoji dušičku. Ta mě vyléčí, tak. No, to nepotřebuju teďka lékárničku. Co tady máte? Potřebuji náboje do toho samopalu, protože to docela sype a ty nepřátelé jsou poměrně obtížný zabít s tímhle nízkým kalibrem. Možná, počkej, 15-17, já si můžu upgradeovat zbraně, že jo? Nemůžu si upgradeovat samopal na něco lepšího. To jsou i 3200, to nebo 1600, to budu mít za chvilku. Small metal bridge and polish. 25% víc damage.
Dobrý, tak to si koupím, až budu mít 1600. Super. Jsou tady ještě nějaký prachy někde? Asi ne. Tak jdeme dál. Jdeme dál, co pak nás čeká? Co? Kde? Tady. Ale užijte si auta. Šmejdi. Vedle. Zemři. On ještě žije, to je neuvěřitelný. Ten samopal je opravdu na dvě věci. On tancuje mezi těma kůlkama. Asi to budu řešit katanou. Protože to se mi zdá zatím jako nejúčinnější nástroj na vraždění tělen z těch šmejdů. Asi tady hezky po pořadě. Jeden démon za druhým. Haha, to se mi líbí. Já jsem mohl použít to srdce, co? Ale tamhle je druhý. Tak se pokusíme ho použít. Jak ho použiju? Já ho nemůžu použít. Jo, už ho můžu použít. Super. No, ale teda nic moc to neudělalo. To jsem z toho trošku zklamaný. Čekal jsem trošku větší nějaké, jakože to zabije všechny. Ta krvavá stopa, to je dobrý. To se mi líbí. To se mi líbí. Tady by mělo být někde něco schovaného. Uhni, prachy, hele, máme prachy, můžeme si upgradeovat, než na to zapomenu. Ne. Jo, já potřebuju tohle z toho. Paráda. Teď by to mělo být krapet účinnější. Akorát si tady teda rozsekám tyhle z ty blbosti. A našli jsme secret a koláček. The good news, you are not paranoid. The bad news, everyone is actually trying to kill you. Dobré zprávy, nejsiš paranoidní. Špatné zprávy, všichni se tě opravdu snaží zabít. jo. Asi tak nějak. Super, máme náboje. Je skvělý, že tohle všechno se dá vyhodit do vzduchu. I když možná bych si měl nechat tady něco, protože si myslím, že sem ještě někdo přijde. Nějaký šmejt, hele, tady se ještě nějaká truhla. Všechno to vezmeme, hele, lekárnička, to je super. No je to vidět, že hraju na normál, že to zase tak těžký není. A že kdybych to hrál na tu těžší obtížnost, tak budu mít s tím větší trochu problémy, ale zase kdo by se chtěl dívat na to, jak to pořád nahrávám a... Hele, to se dá? Nedá. Tak nic. To bude asi všechno. Počkej, tady ještě jsem se chtěl podívat. Tak nic. Tak jdeme. Tady je do těch dveří. Konečně. To je další oblast. Opět bambusový les. These ancients. Why do they want the Nobitsurakage? The ancients are immortal beings. They rule the shadow realm and nothing can challenge them. Okay. Except for this sword. Ah, so they want it? Yeah. To jsem to vysvětlil. Není tady zase nějaký secret? Oh! Au! Au! Au!
Dobrý, no, tak nepotřebuji ani démony. Dokážu se docela úspěšně zabít sám. Jste dělali všude ty klece? Co mají na ty králíky, nebo? Co s těma králíkama furt tady je? Ale šmejdi. Nazdar. Pojďte si pro mě. Oni vůbec nereagujou. No, to je lepší. Tak pojďte. Vás teda je celá rodina, jo? No tak jo. Máma, táta, Pepa, Anička. No, myslím, že jsme jim dali docela záhul. 4 hvězdy. Jo. To je nejvíc, co jsem zatím dostal. To je teda rozhodně nejvíc. Ani jsem se o toho nezapotil. Hele, tamhle něco je. Lékárnička. No. Chybí mi jenom 10 zdraví. Co to je za skřeky? 10 zdraví, ale vezmu si to. Máme tu, ale, králíček. Ježíš, oni spolu. No nic, jdeme dál. To bylo teda něco. Jo, nazdar hoši. Jsem doma. Ty jsi ještě živej? Tak já to napravím. Šmejde. Ještě živej? Tak, nažer se víc. No, no super. Tak tady nic nebylo. Mám nějaký pocit, že jsem nic neprošvihl, nic jsem nějak neminul, ale zase si říkám, že určitě tam něco bylo. Co to? Zranil jsem to. Tohle taky. Ale asi je mi to předplatný. No, tak jdeme dál. Ale. No, super, lékárnička, to jsem potřeboval. Můžu se dostat tady takhle? Nemůžu. No, nic. A teď jako asi musím dolů, co? Tak jo, tak jdeme dolů. Zlověstná hudba. A na to si asi použijeme katanu. Opatrně, hoši. Nehrňte se. Na všechny se dostane. To jsem se dvakrát, třikrát minul. Jsem se málem vyléčil, aniž bych chtěl. Hele, tak víte co? Nažer se olova, ty šmejde, vole. Já půl hvězdičky. Já mám takový pocit, že bych si mohl něco pořídit za karmu. Skills. Mind. Knowledge. Katana Mastery. Circle of Iron. To se roztočím a zabiju všechno kolem sebe. Což je super. A to se taky naučíme. A máme ještě jeden bodík. A co bychom si tam dali? Medic. Healing is easier. Jo, no, to je to ani tak nějak nepotřebuju. Mind, fire resistance, skill for manipulation of kit. Fire resistance může být docela dobrý. Control pain je the harder warrior learns to ignore pain base. Základní HP se mi zvýší o 10, takže bych měl mít 110. To ani špatný. Luck. Finding demon hearts increased
s 50% šance nacházení těch démonských srdcí. Těm jsem ještě nepřišel nějak moc na chuť, takže nevím, to si dávat nebudu. 10% víc peněz. 10% víc peněz. 10% víc nábojů, 20% nábojů. Double damage chance with all weapons. Jo, o 5% mi to zvýší šanci na critical strike. Movement, stamina is increased. No, 20% staminu. Zatím s tím nemám problémy, tak si myslím, že nebudu. Regenerace staminy o 20% a Divine Wind je rychlost sprintu zvýšená 20%. Knowledge, damage make to lure. Jo, o 10% větší damage nižším démonům. 10% větší damage větším démonům. A learn to use demon's head. A naučím se používat hlavy démonů, wow. To si možná dáme. Skills for some blades. First with making his blows for the key strike deal. Wing of Crane. Tak si dáme knowledge. Ne, restoration, ne, mind. Dáme si fire resistance. Co bude hodit. A ty powers. Máme jeden key crystal, chi. Už si dát chi. Healing nechci, protection. Requires dragon endurance. Dragon's endurance requires dragon scales. Dragon scales, co to dělá? This technique deflects incoming blows, but slows the student's movements, blocks for melee damage. Aha, takže to vytvořím jako jakýsi štít a to odblokuje 40% té damage, která jde zepředu. To já stejně si nebudu všechny ty komba pamatovat, takže... A jo, takže tady je jenom healing a protection, ne shockwave, ještě shockwave, to je zajímavý. Co je tohle so basic technique, channel shockwave is down in 4 meter range, rendering them unconscious. A to, no, prostě klasická šoková vlna. A co je tohle to? Flux, water trap, ground all enemies in this one. Forcefully, it lifts from the ground in this one, affects all in 20 meter line for up to 4 seconds. To zvedne ze země všechny nepřátelé. Affects all non-enraged, takže to oni ještě nesmí útočit na mě. Dáme si Shockwave. Tiger's Roar. Dáme si trochu na Skyrim. To by mělo být asi podobný, si to tak představuju. A vyzkoušíme si to. No, prvé si teda vyzkoušíme tohle. Naše léčení. Abych se měl ještě, jak to, že se nemůžu doléčit o víc? Co to je za kravinu? Ale Shockwave, jak je to? VV a pravý mšítko. Oh, to je zajímavé. Hele, truhla. A tady něco je? Tady nic není. Tak. Dvě cesty, kterými si můžu vydat. Která to asi bude? Bude to... Tahle, protože tahle stavě jde sem stejně. tady se nějak potemnělo. Jaký opice tady jsou slyšet? A je to tma. Si rozsvítíme baterku. Tamhle jsou šmejdi. To je jeden šmejd. To ti stejně moc nepomohlo. slyším, že jde, ale nevidím ho. Tady se nějak dál dostat nemůžu, co? No nemůžu. Pojďme tudy. Jo, tady to vypadá docela nebezpečně. Ještě se podíváme sem, protože tady to vypadá, že tady něco je. Jo, peníze, náboje. A hele, no výborně, co jsme hledali. Máme karmu. To zároveň secret.
Super. Tohle to pro boha. Fuj. Tady už se dál nedostanu. Takže jo, tady hlavně něco jde ještě. Wow. Nazdar, kamaráde. Jak se ti daří bez hlavy a bez těla? Já ještě něco můžu zjít? Nemůžu. A je tady ještě nějaký šmejt, který by si mi chtěl postavit, co? Parchanti, démonský. Ne. To jsem si myslel, vole, šmejdi. Protože vy jste úplný trapáci totiž. Úplný lemry. Co to je tady? Fuck. Co to? Ne. Pryč. Pryč. On má hnusný kouzlo, že si mě přitáhne. No, myslím, že k němu se nějak blízko nebudu přibližovat. Můžu mu střelit pazouru. Co to je? To je jak Diablo. Mám podobnou schopnost. A druhou? Co když mu střelím druhou pazouru? Jo, na to bych musel mít ale náboje. Utíkej. Vedle. Přišel jsi z opacinky, to tě mrzí. Wow, co to je? To jsem udělal něco, ani jsem nevěděl jak. Je jich tady nějak moc. To tady všechno pokosíme. Pojď. Kam mi utíkáš, šmejde? Bez hlavy ti to moc nejde, co? To by taky ne. Boj. Jak jsem udělal to kouzlo? Jo, to bylo takhle, co? Ne, takhle ne. Takhle. Dám si odstup. Jo, on to nic neudělá, on je to jenom... Takhle, počkej. Proč to nemůžu použít? Už to můžu použít. Až na to, že ono to tak nějak funguje jenom na jednoho. Já myslím, že to funguje tak jako na všechny okolo. Teď se ještě musím podívat, co ty srdce všechno umějí. No tak jsme to tady docela vykostili, no. To je krásný. A co to je? Já myslím, že to je dušička, on to je jenom oheň. Hele, lékárnička. Ani jsem nepotřeboval. Paráda, to bylo docela easy. No, mám to na normál, ale... Nejtěžší obtížnost to mohla být větší sranda. To je peněz. No a myslím, že tady je všechno. Ježiš, tady je zase. Tady je východ, evidentně. Já se ještě tady podívám kolem. Protože by se tu mohlo třeba něco válet. No ale neválí. Můžu ty sochy? Můžu. Hele, jeden karma point. Já za to dostanu karmu. Dostanu za to karmu. Nedostal jsem za to karmu. Za tohle taky ne. A když to rozflákám mečem, tak za to dostanu karmu. Ne, to byla nějaká náhoda.
Nic, jdeme pryč. Jdeme pryč odsaď, než se tady objeví nějaký další šmejt. Jo, level complete, tak to se akorát hodí. Protože se blížíme ke konci téhle epizody. A 3 z 5 secrets, to je docela dobrý, když 2 jsme ještě nějak minuli. Karma bonus 32%. 88% karmy, 74% peněz jsme našli. Zvláštní. Tak jo, takže pokračujeme. A to bude asi pro tuhle epizodu všechno. Takže, no, než si to načte, tak já vám děkuju za pozornost a uvidíme se příště. Tak čau.